Dobrý večer. Dobrý večer vám tady ve studiu televize Barrandov a samozřejmě i vám u televizních obrazovek. Vítám vás v aréně Jaromíra Soukupa. Tady dostávají prostor všichni politici, kteří mají co říct. A pokud jsme tady minulý týden řešili, zda současná vláda jak si ustojí a přežije tu krizi, která byla vyvolána tedy logicky opozicí, je na snadě, aby svá stanoviska přišli prezentovat i ti, kteří by si její pád tak toužebně přáli. A teď vám to vysvětlím. Já totiž nebojuji jen za jednu pravdu. Nejsem v tomhle jako tedy moje oblíbená česká televize a možná i jiní, kteří ten svůj pohled vydávají za jediný objektivní a nezávislý a správný a demokratický a tak dále. Kdepak? Vzpomínáte například, jak jsem byl minulý rok médií či radou pro rozhlasové a televizní vysílání vláčen za to, že do svých pořadů zvu například Tomia Okamuru nebo Andreje Babiše? Přitom podle mě jsem jen dával prostor těm, které veřejnoprávní média v lepším případě ignorovala. Na rozdíl od té rady pro rozhlasové a televizní vysílání jsem chtěl, aby lidé slyšeli i tu druhou stranu. A pak ať už se sami rozhodnou, komu budou věřit a koho budou tedy volit. Protože já voličům na rozdíl od všech těch lepšo lidí věřím. A právě v tom je podle mého pravý smysl demokracie, která má v dnešní době tak trochu pošramocený obraz. Když jsme svědky toho, že sice máme spoustu demokracie, ale jaksi málo demokratů. A možná tím spoustu lidí zase naštvu, ale nevidím jediný důvod, proč, když jsem dával prostor SPD či hnutí ANO, nedal bych ho i opozičním stranám. A doufám, že to ocení i diváci, protože podle mého by si měl člověk vyslechnout i takové názory, s kterýma tedy nemusí zrovna dvakrát souhlasit. A tak jsem si dnes do studia pozval takřka všechny představitele opozice, tedy ty, kteří současnou vládu tepou a kritizují. Jenže jedna věc je kritizovat, ta druhá, v konečném důsledku mnohem podstatnější, je přijít s lepším řešením. A já se obávám, že to v jednotném opozičním programu, který nese název Anti-Babiš, zkrátka, možná nenalezneme nebo nacházíme velmi obtížně. A já nemám nic proti tomu, když někdo bude premiérovi a jeho vládě spílat za to, že soustružník u nás v Humpolci bere 28% mzdy německého soustružníka v Siemensu. Když se budeme rozčilovat, že od nového roku porostou ceny za energie zhruba o 10%. Stejně tak jako cena benzínu či potravin. Přitom naše mzdy se zvyšují jaksi v řádech 100 korun. Ano, pomalu, ale jistě. Nemám ani nic proti tomu, když vládu budeme tepat za žalostnou situaci ve výstavbě nových bytů anebo za ohlášené zvýšení již tak extrémně vysokých nájmů. Chyba je ale ta, když po všech těch stížnostech opozice nenásleduje nic konkrétního, žádný náznak řešení. A podle mého, když to není schopná vymyslet vláda, má si na to sednout opozice. Proč to nedělá? Nevím. Ale vzpomněl jsem si na jeden citát amerického spisovatele Alberta Hubbarda, který řekl, aby se zvyhnul kritice, nic nedělej, nic neříkej a ničím nebuď. Pak tě nikdo kritizovat nebude. Tak uvidíme, zda proto mají jiné vysvětlení. Jako první přichází místopředseda poslanecké sněmovny a lídr hnutí SPD Tomio Okamura. Dobrý večer, pane Okamuro. Vítá mezi námi i místopředsedu ODS a nově zvoleného primátora statutárního města Plzeň, Martina Baxu. Dobrý večer, pane místopředsedo. Dobrý večer. Dorazil také místopředseda KDU ČSL a místopředseda hospodářského výboru parlamentu, Marian Jurečka. Tak. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Jurečko. A v této sestavě nemohou chybět tedy ani Piráti, kteří tady tradičně mají velmi hlasité příznivce, za které je tu místopředseda Mikuláš Peksa, který je i zároveň místopředsedou výboru pro evropské záležitosti parlamentu. Dobrý večer, pane Pekso. Dobrý večer. Tak. Pánové, ještě jednou vám děkuji za to, že jste přijali pozvání a přišli jste do studia televize Barrandov. Jsme dnes pěti, tady včetně mě, vy čtyři, takže předpokládám, že nebudou stížnosti na to, že jaksi je málo prostoru na odpovědi. Můžeme rovnou k otázkám? Tak, jako vždy začnu takovými těmi aktualitami, které mě zaujaly minulý týden. Ta první otázka je na pana Mariana Jurečku, já vím. Ale někde velmi daleko od nás, v Tichém oceánu, se stala taková věc. Mladý člověk, Američan, misionář, chtěl obrátit na víru
místní kmen sentinelců, no, kteří jak si na to zareagovali tím, že ho okamžitě zabili. No, já vím, že mi nemůžete říct proč. Ale řekl, že asi chyba v komunikaci. Chyba v komunikaci. Evidentně se nedomluvili kluci. Ale já mám takovou otázku, o čem to svědčí? O západní civilizaci? O čem to svědčí? Takže ne každý záměr, který je Bohu líbí, nemusí vždycky dopadnout dobře. A myslím, že ty příběhy těch misionářů v minulosti ukazovaly, že podobně končilo mnoho desítek či stovek misionářů minulosti a prostě všechno chce svůj čas a svůj vývoj. A myslím si, že tuto komunitu lidí nemá smysl teď v tomto čase asi narušovat a dát tomu nějaký prostor do budoucna. Takové základní pravěké instinkty lidstva, které možná, o které možná už přicházíme. Mě ta událost zaujala. Přemýšlel jsem o ní, řekl jsem si, že se zeptám chytřejších. No. Tak já se jako přemýšlím nad tím, proč se zrovna rozhodl jít na tento ostrov, ale asi to pohnutí bylo silné. Já asi bych volil jako jinou aktivitu, jiným směrem. Chápu. Pane Baxo, pane místopředsedo, pane primátore. Já mám takovou obecnou otázku k médiím. Mně přijdou, že média se tak trochu amerikanizují. A teď nechci mluvit samozřejmě o roli médií v té kauze Andreje Babiše. A tím amerikanizují, myslím, tohleto, že se v rámci politického boje začínají jaksi využívat rodinní příslušníci. A já s tím prostě mám trošičku problém. Samozřejmě u Andreje Babiše. A teď jsem zachytil i rodinné obtíže Dana Ťoka. A upřímně řečeno, kdo si bez viny hoď kamenem, že jo? A mě to trošku, víte, já jsem to třeba pochopil u kauzy Nečas, kdy prostě přítelkyně, nyní manželka, byla jaksi státní úřednicí a o tom vztahu se nevědělo a byly nějaké pochybnosti a podobně a podobně. A teď? Ona je to otázka, co znamená jakoby amerikanizace médií. Já myslím, že média různého typu dělají svou práci. My politici na to musíme být připraveni, ale co je podle mě důležité, jak na to ti politici reagují. Jenom připomenu, když jste zmínil tu předchozí vládu, za co odstoupil ministr Martin Kocourek. Bylo to vlastně okamžitě. Zatímco dnes máme premiéra v totálním střetu zájmů, objevují se další kauzy a ti ministři pořád sedí na svých místech. Hmm. Takže já si myslím, že je to otázka ne toho, jak média svou práci dělají, ale jak na ně reagují ti politici. A já mám pocit, že třeba ta současná vláda má opravdu hroší kůži. Je to váš názor? Víte, já jsem to nemyslel zlé. Třeba u toho pana Kocourka, ono to bylo tak, že jaksi tam bylo podezření, že za své funkce, za dobu výkonu funkcí ve veřejném sektoru, jaksi si vydělal více, než přiznal a takzvaně ty peníze odklonil. Tak tohle podezření chápu, tomu rozumím. Ale třeba u pana Ťoka žádné takové podezření není a přesto... Tak ona to otázka je totiž, jestli někdo tu politiku ještě bude chtít dělat potom. Jasně, samozřejmě, že ten tlak narůstá, ale já mám spíš problém s tím, že média si často ty informace neuvěřují. Jedná se zprávy, které jsou náhodně sebrané. Používají se často metody, na kterým já mám samotné otazníky. V tom máte pravdu, že určitě ten mediální svět se proměnil, souvislí s tím, že končí pravděpodobně era tištěných médií. Ta internetová média potřebují velké titulky, rychlé reakce a tak dále, okamžitě všechno měnit a není na to jednoduché vždycky reagovat. Pane Pexo, asi nejzásadnější zprávou minulých dnů je, že stále máme vládu. Jak ten bugr hodnotíte? Tak pro mě je příjemné překvapení, že výsledkem toho hlasování bylo 92-90 pro vyslovení nedůvěry, protože prostě sociální demokracie ustoupila a zcela zjevně je ta pozice Andreje Babiše otřesená. Jak se to bude vyvíjet dál, to teprve uvidíme. Myslím si, že to bude trošku běh na další tráť. No vypadá to každopádně tedy národ a většina lidí, většina médií nežila ničím jiným. A o roli opozice, o vládní krizi, no o tom se ještě bavit budeme, to vám slibuji. Pane Okamuro, aktuální zpráva. Teď asi to vypadá, že to je ona na váš mlýn, ale přesto. Čechům se v Evropské unii moc nelíbí. Z průzkumu Eurobarometru vyplývá, že Češi jsou úplně největší euroskeptici. Momentálně jen 39% Čechů si myslí, podle toho Eurobarometru, že pro ně je členství v Evropské unii výhodné. No, myslíte si, že pochopili, že dostáváme z Evropské unie víc peněz, než dáváme?
že to prostě objektivně pro nás výhodné je? No tak, ono to není zdaleka jediný parametr. Na druhou stranu násobně více peněz, než jsme z Evropské unie obdrželi, ale nezapomeňme, že taky značné peníze odvádíme do Evropské unie, na to se vždycky zapomíná, tak také zahraniční nadnárodní korporace a násobně více peněz vyvedly vlastně na těch ziscích z té levné pracovní síly, která je uměle udržována zpátky do svých mateřských firm. Ostatně odboráři ze Škody Mladé Boleslavy o tom mohli hovořit, jak jsou nespokojeni zcela oprávněně se svými platy. Druhá věc je ta, že samozřejmě ani za bývalého sovětského bloku v podstatě si ani ten Sovětský svaz nedovolil nám tady diktovat, kdo s námi má bydlet například. Nevnucoval nám tady, jaké má být třeba zakroucení okurek. Já neobhajuji Sovětský svaz, já jsem naopak z protirežimní rodiny. Ale chtěl jsem říci, že ty direktivy, které nám sem přichází, tak opravdu jsou už pro mnoho Čechů tak neúnosné. A nejhorší je, že teď budou tedy nejdůležitější ty volby do Evropského parlamentu v květnu. A pak, když skutečně lidé nebudou volit ty euroskeptické vlastenecké strany, tak ty zbylé strany, vážím přátelé, během 5 let tady budeme mít kvůli nim euro. Takže potřeba se velice dobře volit ve volbách do Evropského parlamentu v květnu. Na druhou stranu, pane Baxo, musíte uznat, že možná na jednu stranu to může být to, že jak jste to lidem špatně vysvětlovali, vy politici, výhody členství v Evropské unii. Na druhou stranu, víte, když se podívám na Jean-Claude Junckera, který dojde na tiskovou konferenci vrcholných představitelů, upřímně řečeno zlité, jak zákon káže s každou botou jinou, tak to taky úplně nesvědčí o tom, že by tam byla úroveň, kterou by lidi měli obdivovat. A takhle, otázka na vás, máme se tedy obávat nebo očekávat Czechzit? Jenom možná ještě kratičce budu komentovat, co říkal pan Okamura. Pane Okamuro, já pocházím z kraje, kde byla železná opona a když vy jste říkal, že v Sovětském svazu nikdo neříkal, kdo s námi má bydlet, tak já pocházím z kraje, kde lidé, kteří chtěli to vězení opustit, tak je na té hranici zastřelili. Fakt, jakoby to na tohleto téma bych jako nerad vtipkoval. A to nespoň, vy jste mě asi neposlouchal. Já si myslím jednu věc. Czechzit je téma, které je podle mého názoru velmi nebezpečné. Já si myslím, že Czechzit by znamenal pro Českou republiku obrovský problém. To, že současné vedení Evropské unie nebo komise speciálně, není dobré, jsem já přesvědčen. Evropská unie potřebuje jednoznačně reformu. Musíme se vrátit k tomu, co bylo pro evropskou... To se mi ty satirické pořady dělají, když každý týden vyběhne nějaký video s panem Junckerem, že jo? Jasně, to... ale prostě víme, že Evropská unie nezvládla některé velké výzvy, jako je migrační krize, téma euro. Ale z druhé strany, výhody našeho členství v Evropské unii jednoznačně převyšují jakoukoliv kritiku. Já jsem přesvědčen o tom, že Czechzit by byl velký problém naší zemi a především to by byl problém ekonomický. Pracovní příležitosti, pracovní místa, volný obchod. Jsme ekonomika, která je postavená na volném obchodu, především se členskými státy Evropské unie. Pane Jurečko, prospěl by nám odchod z Evropské unie, podle vás? Neprospěl, vidíme to dneska u Britů, kdy do dnešních dnů vlastně neví, jaký ten odchod bude, jaký to mi dopady. Ale já ještě si dovolím zareagovat jenom na pana Okamuru. On s tou Škodovkou docela často operuje, ale je potřeba také říct fakta a čísla. Zaprvé byli jsme to my, kteří jsme hledali strategického partnera, tedy Česká republika, aby vůbec Škodovka přežila, aby ta výroba, víra, výzkum a podobně tam fungovaly dál. Jenom za rok 2018 až 2020 Škoda Auto bude investovat do areálu a do okolní infrastruktury Mladé Boleslavy 30 milionů euro. Přímo na Škodu Auto je v České republice vázáno 400 tisíc pracovních míst. To znamená, skoro každý máme ve své rodině, v širší rodině někoho, kdo nějakým způsobem pro Škodovku Auto, byť v případě subdodatelů, pracuje a dodává. Teď k té otázce ještě, která tady byla zmíněna z hlediska Evropské unie, na rovinu. Já si myslím, že současný předseda komise, pan Juncker, tam už dávno neměl být. Já jsem byl jeden z málo politiků, kteří po Brexitu, respektive po hlasování v referendu Británii, jsem ho vyzval, aby odstoupil, protože to byl projev i jeho neschopnosti a nekompetentní politiky. Myslím si, že dělá dnes Evropské komisi ostudu a že bychom si zasloužili jako Evropané mít daleko kvalitnějšího lídra do těchto těžkých časů. Ale o čem my točit, si myslím, že bychom dneska měli spíše pořád hledat tu cestu, jakým způsobem mít tady lepší EU, jakým způsobem odstranit ty věci, na které se shodneme. Přehnaná byrokracie, neschopnost zajistit zavčas bezpečnost, ochranu vnějších hranic, ale pořád z hlediska našich životů, z hlediska naší životní úrovně, cestování, obchodu, pořád ta Evropská unie má velké benefity. Možná jsme se na ně už zvykli natolik, že je ani někteří naplno nevnímáme a nepamatujeme si úplně doby před rokem 89. Pane Pexo,
z toho stejného průzkumu, toho Eurobarometru, vyplývá, že 4 z 5 Čechů se prostě nezajímají a pravděpodobně nebudou zajímat o evropské volby. A upřímně řečeno, více než 80% Čechů vůbec neví, kdy budou a budou v květnu příštího roku. No. Ono to s tím souvisí, s tou otázkou Czechzitu, důvěry v Evropské unii a tak. To je právě totiž ten problém, protože vy se ptáte na pana Junckera, tak si řekněme, pokud někdo není spokojen s premiérem České republiky, tak řešením je jít k volbám, volit někoho jiného, aby se stal premiérem někdo jiný. Obvykle to neřešíte tím způsobem, že byste se snažil odtrhnout Ústecký nebo Liberecký kraj od České republiky a vést si tam vlastní vládu. Ve chvíli, kdy nejste spokojen s předsedou Evropské komise, tak prostě jděte k volbám, volte někoho jiného, ať je teda předsedou Evropské komise někdo jiný. A teď si jako řekněme, kdo jsou ty strany, které jsou zodpovědné za to, že pan Juncker se stal předsedou Evropské komise, kdo pro něj hlasoval? Evropští lidovci, evropští socialisté. V českém pojetí to znamená KDU ČSL, TOP 09, STAN a ČSSD. Tak volte opozici, to je jednoduchý. Nikoliv ODS. Tak můžete. No jo, ale víte, jak to je. Volič se nikdy nemýlí. A pokud 4 z 5 lidí, Čechů, se prostě o volby do Evropského parlamentu nezajímají a zajímat nebudou, tak je to spíš svědčí o vás, politicích, ne o těch lidech. Jenom dodal myslím jednu věc, jo. Bavíme-li se o tom, kdo podporoval tuto Evropskou komisi, tak čeští piráti tam nebyli reprezentováni, byli tam reprezentováni němečtí piráti a hlasovali proti této Evropské komisi. To znamená, nelíbili se vám to, tak ať ti 4 z 5 voličů přijdou k volbám, volí piráty, budeme proti. A co budete dělat proto, aby lidé k těm volbám evropským šli? Aby tu odpovědnost tedy přijali. Já si myslím, že to není. Co se dá? To, že to není otázka na nás politiky v České republice, ale především na europoslance z České republiky, kteří hájí naše zájmy v Evropském parlamentu. A tady zmíním jenom třeba například Tomáše Zdechovského nebo Pavla Svobodu. Tomáš Zdechovský je jeden z těch, kteří opravdu aktivně řeší věci, které se týkají českých občanů. Myslím, že je to jediný lidovec, kterého opakovaně chválím. Děkuji za to. Ale já myslím, že oprávněně. No ano, ano. Tomáš Zdechovský odvádí výbornou práci. To je pravda a je vidět v kauze Michalákové a v konkrétní věci, kterých se angažuje, je to dobré. To uznávám. Pane Okamuro, předpokládám, že názor bude jiný. Prospěje nám odchod z Evropské unie? Tak prospěl by nám odchod z Evropské unie? Hnedka vám odpovím. Já si myslím, že je velice důležité, co tady řekl místopředseda ODS a zcela jasně ukázal rozdíl mezi SPD a ODS. SPD, KDU, ČSL a Piráti, tady je skupina lidí, která podporuje Evropskou unii, věří, že je reformovatelná. Ano. A my SPD říkáme jasně, tato EU musí skončit, Evropská unie je nereformovatelná, chceme jiný model evropské spolupráce. My jdeme do voleb do Europarlamentu společně s Matejem Salvínem a s Marine Le Pen, s rakouskými Svobodnými, protože jsme v jedné frakci. My říkáme, že chceme se vrátit k tomu původnímu modelu evropského hospodářského společenství, to znamená volný pohyb osob, občanů EU, volný pohyb služeb, kapitálu, peněz, ale suverenita a svoboda jednotlivých národů, aby jsme si určovali svoji politiku sami. Abych tomu rozuměl. A právě z toho důvodu musíme být úspěšní do Evropského parlamentu. To je to jediné místo, kde můžeme nastartovat tyto změny. Proto všechny vlastenecké strany jdeme do voleb společně. Naším cílem je více než 100 europoslanců. No, ono už to dneska, když se ty dvě frakce dají dohromady, jak ta naše, tak ta Nigela Faráže, která už nebude logicky pokračovat, protože Britové už nekandidují, tak už dneska je to mnoha desítkách europoslanců. Takže jaký ten samozřejmě chceme Evropskou unii ne reformovat, že to není možné. My chceme ukončit současný model integrace a změnit to na tu evropskou spolupráci, o které my hovoříme. Panové, na základě suverenity a svobody. Vy chcete vystoupit? Omlouvám se. O Evropské unii se pohádáme hned po první reklamní přestávce. Dobře. Sledujete arénu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijali pozvání Tomio Okamura, šéf SPD, Martin Baxa, ODS, Marian Jurečka, KDU, ČSL a pan Peksa, Piráti. Tak, na začátek půjdu rovnou k divákům, tak jak bývá zvykem. A ta otázka moje, nebo výzva k vyjádření názoru, položení otázky komukoliv ze zde přítomných, včetně vašeho představitele, je jasný. A já bych řekl, že téma by mělo být Evropská unie. Výhody, nevýhody a tak. Tak, Piráti, vy prosím. Tak já bych teda rád položil dotaz na představitele lidovců, pana Jurečku. Proč jejich frakce, která vládne v Evropském parlamentu, dopustila, že se stal předsedou Evropské komise právě pan Junckers? Děkuju. Děkuju za tu otázku. Já musím říct, že v době, kdy se
připravovala jeho nominace a byl vlastně uváděn do toho funkčního období. Představoval se Evropskému parlamentu, jak se představoval jako člověk, který má za sebou velice úspěšnou dráhu premiéra státu Lucembursko, které pozdvihl, které dostal do, řekněme, jedné z nejlepších pozic z hlediska ekonomických výsledků. Nicméně, jak jsem tady už říkal v té úvodní části, já jsem vlastně po tom roce a tři čtvrtě, kdy on fungoval jako předseda Evropské komise, se po Brexitu, respektive po tom referendu vyjádřil velice kriticky a řekl jsem, že by měl odejít. A tak jsem to i tlumočil i našim europoslancům, kteří ten názor částečně sdíleli, ale bohužel celá ta frakce nenavnímala to, že by byla tady vůle vyměnit předsedu komise, což já považuji za chybu. Takže jenom doplňující otázka, já nevím, jestli jste spokojen s odpovědí. Vylučujete, že by to byl jako nějaký politický handl, ale že tam byl zvolen předsedou, protože byl tak dobrý. Tak vždycky je to určitý kompromis. Nicméně na začátku, když nastupoval, tak opravdu měl za sebou renomovanou kariéru dobrého premiéra. Nicméně jeho působení dneska je docela napováženou. No, stejná otázka, nebo téma, ke kterému prosím vyzývám lidovce. Tak já mám dotaz na pana Okamuru. K vystoupení z Evropské unie, tak potřebujete mít i souhlas 27. Jak byste tento souhlas zařídil, nebo jak byste postupoval u našich partnerů? Na členských států Evropské unie, ano. Tak teď nechápu, jestli znáte dobře náš program. Takže dovolte mi, protože ještě, my neprosazujeme vystoupení z Evropské unie. Pán KDU zareaguje, referendum. Dostal otázku. Neznám váš program. Takže já vám upřesním, děkuji. My nejprve prosazujeme, jak jsem říkal před chvílí, aby lidé přišli k volbám do Evropského parlamentu v květnu. Prosazujeme, abychom na základě volebního úspěchu, protože je nás přibližně 27 vlasteneckých stran z celé Evropy, mnohé už jsou velké, jsou i vládní, například Rakouši Svobodný nebo italský Matteo Salvini Lega, tak abychom provedli tu změnu na základě výsledku v Evropském parlamentu, to znamená, abychom skončili ty direktivy a nařízení Bruselu, abychom tu evropskou spolupráci, co nejužší, změnili na spolupráci suverénních evropských národů. Chceme zachovat volný pohyb osob, peněz, služeb a zboží občanů EU, samozřejmě volný pohyb. Takže to je náš model. Takže ty strašáky, co tady říkají, to jsou úplně neopodstatněné nesmysly, protože ten volný pohyb, ty čtyři základní svobody zůstaly. A pak, když by se ta změna na základě voleb v Evropském parlamentu nepovedla, tak my prosazujeme konzistentně taky řešení dvě, a to je referendum, zákon o referendu, který tady ti politici všichni odmítají, ovšem, jak víme, nebo tam dávají vysoké parametry, aby k tomu referendu nedošlo. To jsou například Piráti, ano. Nechte mě domluvit, my jsme chtěli 100 000 podpisů na vyvolání referenda, vy 400 000, no tak mi tady neříkejte a nekruťte hlavu, to víme všichni. A teďka chci jenom říct, že my chceme umožnit lidem, aby mohli v referendu čeští občani jako rozhodli o vstupu do EU, nebylo tam žádné kvorum, jestli si pamatujete, účasti u toho referenda, aby mohli také kdykoliv rozhodnout jako svobodní občané o tom, zda chtějí pokračovat po více než x letech, že Evropská unie se změnila, zda chtějí pokračovat v tom členství. Takže my chceme, aby rozhodli občané, jo, zda chtějí pokračovat nebo ne. Dobře, myslím, že vyčerpávající otázka. Jak je zvykem, já chodím s mikrofonem k označeným příznivcům. Dalšími označenými příznivci jsou příznivci SPD. Jenom mám jednu prosbu. Váš případný dotaz nesměrujte na pana Okamuru, protože ten nám celkem srozumitelně vysvětlil jeho názor ke komukoliv jinému, anebo vyjádřete svůj názor, ale prosím, prosím. Takže dobrý večer. Já bych položil dotaz na Piráta pana Peksu. A ten dotaz by měl znít takto. Paní Merkelová nedávno prohlásila, že chce zbavit národní státy suverenity. Jak si toto například vy vysvětlujete a nemáte pocit, že to směřuje k diktátu té Evropské unie? Jak vy si vůbec představujete další fungování Evropské unie? Děkuju. Tak já si můžu zareagovat. Já bych v první řadě řekl, že paní Merkelová patří těm evropským lidovcům, čili několik evropským pirátům. Takže moje spolustranice to není. A co ona říká, tak za to já žádnou odpovědnost nenesu. Jakým způsobem ona si, jak si představuje uspořádání Evropské unie ve smyslu, co mají dělat členské země a co má dělat Evropská unie, řekl bych dost odlišný pohled od toho, jak si to představuju já. Já si představuju, že Evropská unie by měla dělat nezbytné minimum, který je nezbytný pro to, aby to fungovalo. A všechno ostatní by měly dělat ty členské státy. Jestli se ona to vidí jinak, tak to je asi jako její boj. Dobře. Spokojen. No, s obsahem ne, ale odpověď byla vyčerpávající. Chápu, že asi Piráti a SPD se zrovna neshodnou. Pane Pekso, já bych s dovolením u vás s dalším tématem zůstal. Já jsem včera celkem s úžasem zachytil zprávu, že začíná soud
související s machinacemi okolo Mostecké uhelné, což je kauza hluboko v 90. letech. Já se přiznám, že jsem trošku ztratil nit. Zaregistroval jsem odsouzení před několika lety ve Švýcarsku. Ale to, že české soudy a justiční systém teprve teďkon se dokolotali k tomu, že to začali řešit, mi přijde trochu zvrácený. Ta věc se stala před víc než 20 lety, já nevím. A takových věcí máme celou řadu. Pan Bakala nedorazil ani k té vyšetřovací komisi v parlamentu, pan Kožený je někde na Bahamách. Tak vrátíme se k panu Bakalovi. To není kritika vaše, co s tím dělat, protože mě to přijde zvrácený. Mně to prostě přijde zvrácený. Po 25 letech začít řešit cosi, když už si nikdo nic nepamatuje a předpokládám, že nikdo nic nemá a skončí to zase nějak. No, to je právě ten problém. Ty naše soudy a obecně ta justice prostě není efektivní. My se tady bavíme o panu Bakalovi. Tu vyšetřovací komisi vede pirát Lukáš Černohorský. On chtěl, aby tam dorazil. Problém je v tom, že pokud pan Bakala je ve Švýcarsku, tak je poměrně těžké na základě čistě jaksi českých zákonů ho tam dostat. Prostě na to potřebujete mít nějakým smyslu evropský zákony, který by upravili tu policejní a justiční spolupráci, abychom tyhle ty věci uměli. Bohužel prostě... Švýcarsko není v EU, tak, no, tak jako ten zákon a... No, jo, ne, ale a, je, to součást, je to součást evropského hospodářského prostoru, je to součást, součást v nějakém smyslu Schengenu. Čili jako v principu by to šlo, my v principu jakoby ten vliv na to Švýcarsko máme a jasně, rozhodně bychom to mohli využít. No ne, akorát prostě tyhle ty mechanismy nejsou zpracovaný tak, protože jak by měli fungovat. Představitel Pirátů vede tu sněmovní komisi. A upřímně řečeno, ono se to zřídilo, předseda komise a ta, má to určitě asistentky a místnosti a tak dále a je tam někdo, kdo se stará o ty spisy a tak. A to jako fakt zhavaruje celý na tom, že Bakala nepřijde, to vás nenapadlo dřív? No já se obávám, že jako, ty asistentky do toho Švýcarska nejde poslat, no, ale aby ho jako, přitáhli prostě v železek, to dělali, když prostě jste, evidentně od začátku bylo jasný, že když Bakala nedorazí, jak se na to prostě můžete, no, tak víte co. Pořád si myslím, že tady jsou legislativní nástroje, které máte. No dobře. No dobře. OKD, jestli můžu teda jenom krátce ještě. My jsme samozřejmě minulé. Mostecká uhelná. My jsme se samozřejmě i v minulém volebním období snažili otevřít tu kauzu OKD, takže samozřejmě náš poslanec Volný v té komisi spolupracuje. Ale na druhou stranu, ona ta komise, jak to tak je, ta parlamentní komise v podstatě nikdy nic nevyšetřila. Jak já jsem teda v parlamentu pár let jenom. A problém je, že se to nešetří na úrovni soudu, na úrovni policie a tak dále dostatečně. A já vám k tomu řeknu, kam já směřuju. Pozoruhodný je výrok především pana Hamáčka z ČSSD, který řekl, že oni usilují o ministerstvo vnitra, už to říkali minule, a nyní nově přidal minulý týden, že chtějí ministerstvo spravedlnosti. Že ČSSD si myslí, že když bude mít ministerstvo vnitra spravedlnosti, že bude ovlivňovat kauzy. A já to obrátím. Moment, já to ještě obrátím. Pět let, už ČSSD vede 5 let ministerstvo vnitra. A já vám garantuju, že dokud ho bude víc ČSSD, nikdy se kauza OKD nevyšetří. Já abych tedy zachoval spravedlnost, tak pan Hamáček to neříkal jaksi v tom smyslu, že by chtěl ovlivňovat živé kauze. To on samozřejmě neřekl, to je vaše dedukce. On to říkal právě proto, že prý tímto krokem by jaksi bylo zabráněno ovlivňování kauzy Čapího hnízda. Takhle nějak no, to vysvětloval. Uznává, že policie je ovlivňována politicky. Dobře, a jenom můžeme takhle. A jenom výjimečně dodám něco k tomu, co říká pan Okamura. Taky si pojďme říct, že sociální demokraté dělali ramena ten týden před tou krizí a pak nakonec skutek utek a nebylo z toho nic. Prostě nepřišli vládu a vláda mohla díky nim přežít, ale o tom určitě budeme dál mluvit. Pane Baxo, moje otázka je jednoduchá. Pojďme k té kauze Babiš a hlasování o nedůvěře vládě. No, bylo okolo toho velké divadlo, dopadlo to tak, jak to dopadlo. Jak komentujete to, jak si divadlo v parlamentu a nebyla to trochu zbytečná energie? Když jste od začátku věděli, že to prostě dopadnout nemůže? Já rozumím, proč vy používáte to slovo divadlo, ale já chci říct, že to bylo podle mého názoru naprosto zásadní záležitost. Prostě práce opozice v parlamentní demokracii je taková, že má upozorňovat podle dané situace na závažné záležitosti. A kolosální střet zájmu Andreje Babiše prostě ohrožuje Českou republiku, její pověst zahraničí, fungování. A proto opoziční strany v ODS v čele, proto Petr Fiala inicioval to, aby se opoziční strany spojily a vytvořili ten tlak na to, aby se hlasovalo o nedůvěře vládě. A to, co se v ten pátek odehrálo, to
ten parlamentní prostor, ta parlamentní diskuze byla naprosto zásadní, protože na půdě parlamentu se mají odhalovat ty zásadní nebo kritizovat ty zásadní problémy ve fungování vlády. A není v současné době, podle mého názoru, možné a dlouhodobě únosné, aby Andrej Babiš byl současně premiérem, současně obviněným v závažné kauze a současně otcem obviněných dětí. My nemůžeme mít v takovém případě důvěru, že Andrej Babiš bude důstojně reprezentovat a zcela seriózně reprezentovat ústavní funkci předsedy vlády. Naším cílem, cílem toho, proč my jsme šli do toho hlasování o nedůvěře vládě, bylo nejenom na toto poukázat, ale fakticky uchránit funkci předsedy vlády před Andrejem Babišem Dobře. Samým. Protože Dobře. V tomto střetu zájmu nemůže Andrej Babiš. Mé stanovisko je jasné. Já budu bránit právo opozice pokusit se vyměnit vládu, pokusit se získat účast na vládu. To je prostě vaše svaté právo, to prostě opozice dělat musí. Já jsem prostě měl problém s tou reportáží a s tím konkrétním důvodem. S tím jsem měl problém, na tom si trvám a tak. Dobře, pane Jurečko, není to deprimující? 9 hlasů chybělo? Tak samozřejmě člověk z toho nemá žádnou radost, zase nemá radost ani z toho průběhu toho pátku. Nicméně já jenom navážu tady, myslím si, že většina poslanců vedla seriózní diskuzi na základě konkrétní dotazů. Já nevím, já jsem chvilku koukal na ČT24 a pak už jsem neměl sílu. Pane řediteli, já jsem přišel a položil jsem konkrétní dotazy v žádné emoční rovině, v žádné osobní rovině, které jsem prosil pana premiéra a především pana ministra vnitra, aby zodpověděl, jaká byla práce policie, jestli opravdu policie se ten rok a půl snažila obviněného vyslechnout, jakým způsobem prověřila ten e-mail s tím domnělým únosem, kdy je zvláštní, že o tom nevěděl dozorující státní zástupce. Mně šlo o to, ať prostě vystoupí tito dva zodpovědní pánové a řeknou, takový je chronologický postup, ze kterého vyplývá, že policie a státní zástupci dělali maximum pro to, aby se tady ta kauza vyšetřovala, aby se nebrzdila. Bohužel si to si všimli, tak ani jeden z těchto pánů po té 7-hodinové diskuzi na závěr nevystoupil, neřekl vlastně, tady zhrnujeme fakta a dáváme vám odpovědi, které by to vysvětlili. A kdyby to vysvětlili, tak my v ten okamžik jako opozice řekneme, dobrý, vysvětli to, není co řešit, pojďme dál. A důvěra může pokračovat, ale na ty otázky ta odpověď nebyla dána. A ještě jenom mi dovolte, jenom... Ani v principu nemohla zaznout. To je přece důležité. Já nevím, jenom ale dovolte, Andrej Babiš byl u mě v pořadu v duelu. Andrej Babiš stojí přece v čele exekutivy. Andrej Babiš jako je předseda vlády stojí nad policií, stojí nad státními zastupitelstvími. Ale není pane Jurečko jako vysvětlitelné. My jsme dali prostě ten prostor, aby premiér a ministr... No, ale ne každý premiér je trestně stíhaný. Já jenom ještě si dovolím jakoby jednu poznámku. Ještě jste tady zmiňoval tu otázku Mostecké uhelné. To nemůžu nekomentovat. Protože tehdy byl jasně upozorňován tehdejší předseda vlády Miloš Zeman, ředitelem Fondu národního majetku, že je vysoké podezření, že v tu dobu si ti manažeři kupují ty akcie za peníze těch podniků. A už tehdy byl ten problém, privatizace inceste. Že už tehdy ta vláda okamžitě měla ty věci stopnout a už tehdy s daleko větší důrazností je šetřit. No dobře, ale nestopla a po 25 letech je to u soudu, no dobře. Pane Pekso, k té kauze. Já znova budu opakovat, že jaksi ta reportáž a celé to, co se okolo toho dělo, že s tím mám problém. Ale nevypadá to, že ta kauza, ten údajný důvod, ten únos syna premiéra Babiše se tak jako rozplyzl do ztracena. Protože mimo jiné, já jsem si třeba otevřel deník Blesk a tam Jamila Stehlíková hodnotila, co tedy vyjádření Babiše juniora znamenají a tak, aniž by ho kdykoliv viděla. A moje otázka je jednoduchá. Nebyla ta vaše reakce na tu televizní reportáž, té mrňavoučké televize Seznam, poněkud hysterická? Já si nemyslím, tak přece to je docela závažná věc, co se tam ukázalo. Jak si prostě nemůžete mít premiéra, který je trestně stíhaný a vlastně klíčového svědka v té kauze nechává někam unést, pak ho ještě jezdí ovlivňovat. Že prostě... to fakt věříte tomu, že ho jako unesl. Ale k tomu se určitě vrátíme. Ale... No tak jako minimálně, pokud tohleto podezření existuje a vypadá to tak věrohodně, tak to prostě nemůžete jen tak nechat být. To je prostě naprosto zásadní věc. Přeci nemůžete mít premiérem člověka, který prostě takovýmto zásadním způsobem ovlivňuje vlastní vyšetřování vlastní kauzy. To prostě nemůžete vůbec připustit, protože to je... Dobře. Pak už prostě přestává v té zemi vůbec fungovat právní stát a vlastně nemůžete se spolehnout vůbec na nic. Pokud vlastně nejvyšší postavený člověk v exekutivě je v takhle vážném podezření,
tak prostě nemůžete důvěřovat exekutivě jako celku. Ale kauza Čapí hnízdo je 10 let stará. A teď budu trochu ďáblův advokát. Je 10 let stará, nebo více než 10 let stará. Andrej Babiš říká, že byl obviněn z politických důvodů, že ty motivy byly nesmyslné, že ta kauza neexistuje. A objektivně řečeno, premiér, ano, je na vrcholu exekutivy, ale jak si ovlivňovat konání policistů nemůže. Ovlivňovat státních zástupců, konání státních zástupců taky nemůže. Upřímně, no, kdybyste měli podezření, že to dělá, no tak to by bylo vážný. Akorát já jsem se pořád ptal a nic. Myslíte si, že ovlivňuje konání těch policistů a těch státních zástupců? Samozřejmě, tak on je pořád nejvyšším šéfem té exekutivy. Počkejte, ale státní zástupce... Pojďme si říct dvě konkrétní indicie. Máme na to nepodléhá vedení. Máme dvě konkrétní personální indicie. Otázky přece rozhodnutí policejního prezidenta a nejvyššího státního zástupce. To znamená, ten policista i ten dozorující státní zástupce ví, že někde o dvě, o tři patra... Jako podvědomě bojí. Tak já si myslím, že asi i vaši zaměstnanci tady v televizi Barrandov se snaží pracovat tak, aby byl šéf spokojený. A já si myslím, že prostě nepřímo tyto věci kolika, tam mohou fungovat. Pojďme si říct dvě konkrétní jména, která zazněla. To není pan Baxa, to je pan Peksa. Já se ještě vím, jak se pamatuju. Pojďme si říct dvě konkrétní jména. Plukovník Murín, šéf Generální inspekce bezpečnostních sborů. Orgánu, který je zodpovědný za vyšetřování zločinů policistů, během jara letošního roku pod velkým tlakem premiéra donucen k rezignaci. Nikdy nebylo vysvětleno, proč plukovník Murín musel odejít a po velkém nátlaku opustit svou funkci. A druhá věc, když mluvíme o tom nátlaku exekutivy na policii, odchod policejního prezidenta Tuhého do Bratislavy. Samozřejmě se může jevit, že pro generála Tuhého vyslanecký post v Bratislavě je zajímavé, ale najednou z ničeho nic skončil jako policejní prezident, odešel. A vy si myslíte, že to je kvůli kauze Čapí hnízdo? Já se jenom podivuju nad tím, že odešli dva důležití funkcionáři. Já vím. Se spekuluje o tom, kdo bude novým policejním prezidentem. To jsou podle mě jasné indicie. Pane Okamuro. Cítíte sám, že to působí nějakou nedůvěru? Vaše povinnost opoziční strany je využít každou skulinku, která se někde... Jsou dvě dost vážné věci. Pane Okamuro, pojďme teď k takové otázce. Hnutí ANO vede dlouhodobě svoji komunikaci jako protestní hnutí. Proti tedy oni jsou politici, my makáme a tak. Upřímně řečeno, vy jste také protestní hnutí SPD, tak se to dá vnímat. Protestní hnutí je, nebo strana jsou i Piráti. Tady jsou zástupce tedy dvou tradičních stran. Není už těch protestních hnutí nějak moc? Není to spíš nový styl politiky? Tak já bych teda ještě tam krátce, protože já jsem neměl příliš se reagovat na tu předešlou otázku, hned vám odpovím. Tak já myslím, že tady jsme typicky viděli, že kdyby se strany takzvaného demokratického bloku, to znamená to KDU, TOP 09, STAN, v podstatě sloučili se ODS a Piráty do jedné strany, tak se vůbec nic nestane. Protože programem je destrukce. Promiňte, jenom jednu technickou poznámku. No vidíte, a když jsme se v zákulisí bavili o tom, že jste tady všichni protestní strany a opoziční strany a že to bude nuda, protože nemáte s kým se hádat, tak máte. Tak já bych rád doplnil, protože jejich programem je destrukce, mediální lynč a tak dále. Do té nedůvěry vlády s námi, pane Okamuro, SPD, my máme ale jiné důvody, se připojila k tomu demokratickému bloku a hlasovali jste s námi. Já jsem byl rád, že to bylo těch 90. Že i pan Jurečka předtím říká mi opozice a stává se naším, řekl bych, neformálním mluvčím, už tady má SPD mluvčího i pana Baxu. Já bych se rád vyjádřil. To znamená, my jsme měli jiné důvody. My chceme pracovat. Máme 3 roky volební období před sebou. Prezident Zeman jasně řekl, a je to jeho odpovědnost, my na to vliv nemáme, že jmenuje Andreje Babiše i na potřetí. To znamená, my jako SPD jsme byli před volbou. Buď destrukce mediální lynč, co předvádí tyto strany, anebo konstruktivní práce pro občany. Proto já jednám o programu, zároveň žádáme, aby se to prošetřila ta policie. My chceme, aby se prošetřila kauza Čapínzo, čím dřív, tím lépe, ať víme vinen, nevinej a se nám už uleví. Ale my chceme pracovat a prosazovat program. A to je zásadní rozdíl mezi těmito stranami. Já navážu otázkou, která bude stejná...
pro všechny, víte. Já bych rád oddělil tedy kauzu Čapí hnízdo, která se nám jaksi táhne... A těm protestním hnutím ještě. Ano, která se nám, počkejte, tak už jste si to zamluvil, teď už není prostor. Mimo jiné, mluvíte ze všech nejdéle, ale přesto vám dám ještě další otázku, protože bude stejná pro všechny. No, ona ta kauza Čapí hnízdo se nám táhne nějaký ten pátek. Tam nic moc nového není, žádná další obvinění nejsou, žádné další obžaloby nebo ukončení vyšetřování a tak dále, další obvinění, nic nového tam není. Tak bych to nechal stranou. Ta kauza aktuální, která tedy vedla k hlasování o vyslovení nedůvěry vládě, bylo tedy únos Andreje Babiše mladšího za úmyslem toho, aby se vyhýbal trestnímu stíhání. Tak jsem tomu tedy rozuměl. To bylo to hlavní podezření, které padlo. Já bych chtěl jednoduchou odpověď. Věříte tomu, že Andrej Babiš jaksi unesl svého syna, ano nebo ne? Já tomu nevěřím a jsem rád, že tuto možnost prošetřuje policie, aby bylo jasno, my tomu nevěříme. Úplně stejná otázka na pana Baxu. Ano nebo ne? Myslíte si opravdu, že premiér České republiky unesl svého syna proto, aby nějakým způsobem ho skrýval před orgány činnými v trestním řízení? My jsme tady v diskuzním pořadu. To, o čem vy mluvíte, musí rozhodnout soud. My nejsme tady o toho, abychom rozhodovali o tom, jaká je vina nebo nevina. No ne, fakt, opravdu žádný ne. Nevím, nebo to. Nemůžeme, ano, nebo ne. Odpověste na otázku. Opravdu jako korektně musíme říct, že to, že Andrej Babiš mladší putoval s ruským občanem, zaměstnancem holdingu Agrofert na Krym, je velmi jako podivná záležitost. No já vím, ale jestli jako si našel, tady o toho, jestli si našel přítelkyni v Rusku to nebo vina, ve Španělsku, není to vina. My nejsme od toho, aby jsme to hodnotili. To teda opravdu, jako jestli má přítelkyni Francouzsku, Rusku nebo Španělku, to nechme na ně. Poslouchat od premiéra. Věříte, ano nebo ne? Pane Soukupe, já nechci poslouchat od premiéra České republiky ve sněmovně, aby popisoval rodinné poměry svých příslušníků. My říkáme, toto musí rozhodnout soud a Andrej Babiš je ve střetu zájmu a nevíme, zda to vyšetřování někdy bude dovedeno k dozdárného konce. Je v obřím střetu zájmu. Jurečko. Vy se mě ptáte, co si myslím. Ano, já si vy myslím, jako Marián Jurečko. Že je zvláštní, když někdo napíše e-mail policii, že se cítí být unesen, že policie toho člověka přímo jiný nekontaktuje a že se to nedozví dozorující státní zástupce případu kauzy Čapí hnízdo a že to neví ani policejní vyšetřovatel, který tu kauzu vyšetřuje. To mně přijde zvláštní a zvláštně na to nejvíce to, pane řediteli, že pan ministr vnitra Hamáček až minulý týden, až pod tím velkým mediálním tlakem řekne, teď ustanovujeme speciální vyšetřovací tým, který to teda prošetří a řekneme, jak to bylo. Proč to nedělali před tím 3/4 rokem? To je otázka. To já nevím. A to u mě v té mysli vytváří pochybnosti. A jsem zvědav, jak to pan ministr Hamáček vysvětlí. Chápu. Ale na základě téhle informace chápu, co říkáte. Já respektuju váš názor. Děkuju. Jste opoziční politik. A na základě této informace jste minulý týden konali. Tak ano nebo ne? Mám vážné pochybnosti a čekám, až to pan Hamáček vysvětlí. Ano nebo ne? My jsme ale nejednali na základě toho, že bychom věděli, že je to tak nebo tak. My jsme jednali, protože tady existuje podezření a to podezření je prostě problematické. Jak tu bylo řečeno, tohle to musí rozhodnout soud. Musí to rozhodnout prostě nezávislé orgány činné v trestním řízení, jak bylo řečeno. A ty prostě orgány musí být nezávislé, to znamená, že nesmí mít premiér možnost ovlivňovat. No dobře, dobře. Taková dobře. Je situace. A on to ten premiér. No dobře, dobře. Jste politici, to je vidět. Obávám se, že o Andreji Babišovi. Ano. Já jsem odpověděl jasně. O Andreji Babišovi se budeme hádat po druhé reklamní přestávce. Sledujete arénu Jaromíra Soukupa, do které přijali pozvání do barandovského studia Mikuláš Peksa, místopředseda Pirátů, Marián Jurečka, místopředseda KDU, ČSL, Martin Baxa, místopředseda ODS a Tomio Okamura, šéf SPD. A já na začátek přijdu zase k označeným příznivcům jako tradičně první k Pirátům. Já na závěr toho tématu o hlasování o nedůvěře vládě a důvodech, které k tomu vedli vás, vyzvu k vyjádření názoru nebo položení otázky, to je čistě na vás. Tak, k tomuto tématu. No, proč změna? Minule jste mluvil vy. No, že jo. Já bych tomu řekl tak, ona situace v parlamentu se sice nezměnila, ale změnila se situace, že vyšly najevo některé věci, jako že třeba on únos nemusí být takovej, že někoho spoutají, dají mu roubík a nějak ho nesou a zabalí ho v koberci. Únos může být i takový, že toho člověka podrobíte psychickému nátlaku. A já si myslím, že v tomhle případě k tomu došlo. No, tak je to váš názor. Stejná výzva k vyjádření názoru na stejnou věc nebo položení otázky na vás.
Tak já bych vyjádřil svůj názor, protože si myslím, že tady je takových nesrovnalostí ohledně této kauzy. Musím víc do mikrofonu. Já bych vyjádřil svůj názor, že tady je takových nesrovnalostí ohledně této kauzy, že pan Babiš by měl jednoznačně odstoupit, jinak aby byla větší důvěryhodnost vlastně naší republiky vůči i našim zahraničním partnerům. A myslím si, že by to prospělo i politické kultuře v naší zemi. No, správná reakce, názor, že by Andrej Babiš odstoupit měl, předpokládám, že tom se shoduje to. No. Tak a SPD, stejná otázka, vy jste označení, stejná otázka. Měla vláda padnout? Neměla? Je to na vás? Mě teda spíš zajímalo, protože to nezaznělo. Jestli někoho napadá ta paralela Slunková Kubík, protože to už tady bylo v minulosti, když padnul pane Čas, premiér, a teď to tady máme znova. Mě teda zajímá, kdo si je objednal. No tak to... Víte, můžu říct svůj názor. Já si myslím, že si je neobjednal nikdo, že je to neřízená střela. To si myslím, ale tedy jestli někdo chcete se k tomu vyjádřit. No, já si můžu krátce jenom zareagovat. Mě tady zaujal názor tady pána z KDU ČSL. No tak to je, mimochodem, my jsme Andreje Babiše nevolili a náš volič také ne. Takže my samozřejmě ty naše důvody pro vyjádření nedůvěry jsem říkal. My chceme nahradit ČSSD naším programem, aby jsme mohli pro nás program. Ale k vám, vy jste říkal odstoupit. No tak zajímavé je, že váš bývalý předseda KDU ČSL Miroslav Kalousek, po opakovaných skandálech, například spadáky, kdy padáky, který on objednal na ministerstvo obrany a ponechal je, a byli tam mrtví vojáci, takže on neodstoupil. Takže vy jste v minulosti moc příkladem nešli, když tak, Miroslav Kalousek byl. Já musím s dovolením reagovat. Já se teď budu trošku bránit publikum, pane Okamuro, protože publikum sem chodí rádo a já jsem za to rád. Mají také právo vyjádřit svůj názor a teď... No to nebyl váš předseda, no, nejde, abych nereagoval. S dovolením, dobře, opravdu, tak. Musím reagovat. Byly tady dvě situace, kdy KDU ČSL byla ve vládě, jedna se týkala tedy sociální demokracie a lidovci tenkrát měli tu odvahu, že šli, podali demise, aby donutili udělat rekonstrukci vlády, když nebyl tehdy Stanislav Gross schopen vysvětlit financování svého bytu. A po druhé, to byla situace s Jiřím Čunkem, kdy byl tedy předsedou KDU ČSL a vicepremiérem, prvním vicepremiérem vlády, a když byl trestně stíhaný, strana ho vyzvala, on sám tu zodpovědnost vzal a z té vlády odešel. To je ta politická kultura, kterou tady nastavuje v dnešní zemi. A jenom chci říct ještě dvě věci. Když se podíváte na hlasování lidí, veřejnosti, kdy na Novinkách.cz i na Blesk.cz hlasovalo více než 50 tisíc lidí, tak přes 66% těchto hlasujících na těchto médiích řeklo, že by Andrej Babiš měl odejít z pozice premiéra, protože není důvěryhodný a své kauzy důvěryhodně nevysvětlil. Tak je myslím pravda, si, že to není rozhodně elektorát KDU ČSL, že to je opravdu jako hlas Vox Populi, který jasně říká, co si o těch věcech myslí. Dobře, pane Jurečko, máte pravdu, že na těchto serverech to hlasování proběhlo? Interpretujete ho správně? Dokonce myslím, že agentura Kantar pro Českou televizi tuší na vzorku 800 lidí, což tedy ano, ale oni tvrdí, že je to reprezentativní vzorek. Došla ke stejnému závěru, že 2/3 lidí, myslím něco přes 60%, Andrej Babišovi nedůvěřuje. No tak uvidíme, jestli jak si ta odezva bude i ve volbách nebo v klesajících volebních preferencích. Zatím to tak nebylo. A teď se kouká na pana Peksu. Andrej Babiš vypadal spíše jako naprosto neporazitelný, možná paralela s Napoleonem, nic ho neohrozilo. Já jsem tady řekl otázku panu Okamarovi, která tak trochu zapadla. Že i vy jste protestní strana, SPD je protestní, ANO je protestní proti těm stávajícím nebo těm minulým pořádkům. Není už to trochu vyčichlý termín? Jak se cítíte se protestní nebo autenticky opoziční nebo jak? My se cítíme konstruktivně opoziční, protože my jsme nebyli spokojeni s tím, jakým způsobem tahle ta země fungovala a nejsme spokojeni s tím, jakým tahle ta země funguje, protože prostě pokud si premiér představuje modernizaci téhle té země tak, že mává papírovým notesem a křičí tohle je můj notebook, tak to prostě není naše představa, jak bychom si představovali zemi v 21. století. No ale pravda je, že anglické slovo notebook je papírový notes. No to je, no, ale tak jako my jsme trošičku zvykli na to, že by tam měla být vevnitř nějaká elektronika, nějaký software. Prostě tyhle ty věci tam nejsou. Jo? A tohle je ten problém. Prostě to je ta zastaralá představa od někud 20. století, jak oni si to představujou. A my bychom fakt tu zemi chtěli posunout dopředu. My potřebujeme digitalizovat. My potřebujeme prostě zlepšit školství, protože jinak sem ten průmysl 4.0 nepřijde. Jinak se prostě tahle země navždycky zůstane prostě tou montovnou a pořád tady budeme mít těch 28% toho německého platu. Rozumím, a respektuji. A my to prostě chceme změnit. A proto se snažíme. Děláme, co můžeme, i z opozice. Prostě snažíme se
konstruktivně podporovat ty návrhy, které mají smysl, snažíme se předkládat vlastní návrhy, abychom to změnili. Jenom rozumím tomu, promiňte, že Piráti chtějí prostě mít ten moderní look, jak by se řeklo anglicky, a ty old school, třeba já, nebo Andrej Babiš, nebo možná Marian Jurečka, jsou prostě old school. No tak... Já se k tomu taky hrdě hlásím. To mi tady dáváte do zajímavé skupiny teda. No, jako... Tradiční kamenné obchody oproti těm, počkejte, jestli oproti můžu... těm moderním elektronickým. Dobře, já tomu rozumím. Pane Baxo, já bych, než zareagujete na to, co tady bylo řečeno, vám dal takovou jednu otázku, kterou bychom pokročili. Jak hodnotíte působení vlády? Vlády jako takové, to znamená výkonné moci. A jestli je něco, za co byste jí pochválili? A teď se tak pomalu chci od těch diskuzí o politické situaci posunout ke konkrétním věcem. Tak. Já možná jenom kratičce zareaguju na to, co tady říkal pan Okamura, který vždycky dbá na to, aby vy jako jeho příznivci slyšeli správné názory. Pan Okamura říkal, že Andreje Babiše nevolil, tak jenom, milé dámy a pánové z SPD, tak si říct, že bez hlasů SPD by nevznikla poslanecká sněmovna, protože SPD volilo třeba šéfa poslanecké sněmovny. A vašeho místopředsedu sněmovny, volil kdo? Ne. Díky hnutím ANO je váš předseda Petr Fiala místopředsedou sněmovny. Díky Andrej Babiš a dokonce i pan Pikal místopředseda Pirátu díky je díky Babiš získal důvěru. Ano, že jo, tak jenom sněmovny. Dámy a pánové z SPD, dámy a pánové z SPD, já jsem v pohodě, teď nerozumím televizní diváky komu. Andreje Babiše. Pane, jenom k vaší otázce. Vašeho předsedu Fialu zvolili na místopředsedu sněmovny hnutí ANO. Pravdu. Volili jste Andreje Babiše. Pane Baxo, pane Okamuro, počkejte, já vám jenom chci... My jsme pro vládu Andreje Babiše ani nehlasovali, co to tady říká. Já bych vás chtěl jenom upozornit. Vy jste tam asi nebyl, že vy jste Okamuro, prosím. Já bych vás chtěl jenom upozornit, když mluvíte přes sebe, tak vám televizní divák stejně nerozumí. Tak já to zopakuju ještě jednou. No. Pan Okamura říkal tady svým příznivcům, že SPD nevolilo Andreje Babiše, tak já říkal, že poslanci SPD umožnili vznik poslanecké sněmovny, tak, která dala důvěru Andreji Babišovi. A teď, pane Okamuro, to není pravda. My jsme volili důvěru vládě prostě... Andreje Babiše. Tak teď se vyjádřím já. My o důvěře vládě Andreje Babiše se hlasovalo dvakrát, nebo třikrát dokonce s tou nedůvěrou. Poslanci SPD ani jednou pro důvěru této vládě nehlasovali. Ale pravdu, tak mi neskákejte do řeči, prosím vás. Vy máte fakt zvyky, to je úplně neuvěřitelný. Jako jo, jako to znamená, to za, naopak, vás tady vychováme. Naopak, před rokem po volbách, já tedy občerstvím trošku to, co bylo před rokem, tyto strany takzvaného demokratického bloku odmítly uznat výsledky voleb. Blokovali vznik poslanecké sněmovny. Vzpomeňte na to. A my jsme řekli, pojďme uznat výsledek voleb. Vy jste dokonce odmítali, aby my jsme měli místo předsedu sněmovny, přestože jsme počtem mandátu skončili třetí ve volbám. A my jsme řekli, pojďme ustavit už tu sněmu na základě demokratického výsledku voleb, jak rozhodli občané. Proto my jsme byli konstruktivní, aby ta sněmovna začala pracovat. A váš místopředseda sněmovny, předseda ODS Petr Fiala, i váš místopředseda sněmovny pan Pikal se nechali zvolit po dohodě s hnutím ANO, hlasy poslanců hnutí ANO. Vy je to pravda, nemůžete to popřít. Takže to tak je. Já se vrátím k té otázce o vládě. Můžu vás o něco poprosit snad. Já už vám moc nerozumím. Já bych se teď chtěl zeptat, jestli teda je něco na té vládě, co byste pochválili. No, já, vy jste položil otázku, jaká ale je tato vláda. Mluvil, já teď, já si myslím, že ta třeba vláda... To já si k vám vrátím, dobře, až se uklidníte. Tak. Já si... tak, děkuju. Já si myslím, že jsou momenty, kdy jsou věci, které můžeme ocenit. Já třeba na panu premiérovi oceňuji to, že jsme začali tu dnešní debatu o Evropské unii. On jednoznačně řekl, evropský projekt má smysl, Evropská unie má pozitiva. Pojďme konstruktivním způsobem tu Evropskou unii měnit, tak aby ty věci, které dneska vadí, abychom je odstraňovali. To si vážím, že prostě to není jeho populistický nějaký přístup a snaží se tyto věci, byť třeba mnoho jeho voličů s tím třeba musí souhlasit, ale on konstruktivně o tom takhle mluví a jedná. Nicméně, já musím říct, že tady třeba zaznívalo, že my máme snad jenom program Antibabiš. Fakt nemáme program Antibabiš. Já jsem to říkal i v pátek ve sněmovně, že spoustu věcí, my jsme třeba před třemi měsíci, když se hlasovalo o zvýšení důchodů, které jsme taky podpořili, tak jsme navrhovali ještě zvýšení důchodu především pro ženy, protože ženy mají o 2,5 tisíce korun měsíčně nižší důchod a je to pro ně velký problém. Vdovské důchody jsou velký problémem. A my jsme jako KDU ČSL tam měli dva návrhy, aby se
že nám podle dítěte, když vychová žena dítě, aby se 500 korun měsíčně za každé dítě pro tu ženu ten důchod zvýšil. Bohužel, ano, pan Okamura, jeho poslanci nás podpořili, ale poslanci ano, ČSSD a KSČM nás nepodpoří, takže bohužel to neprošlo. Neprošlo. Teď jsme navrhovali třeba i po posílení rodin pracujících rodičů, ale... a tam také nás současná koalice nepodpořila. Já jsem rád. Žádný program Antibabiš, máme konstruktivní program, ale bohužel v okamžiku, kdy to není řešení, stejně přijde Andrej Babiš, tak on ho nerad podporuje. Ale já jsem tedy rád po té smršti kritiky na Andreje Babiše, že na tu otázku, jestli je něco, za co byste je pochválil, jste odpověděl, že je. Pane Baxo, k vám. Tak. Já to se uklidnil. Čekám zdvořile na otázku. Tak. Andrej Babiš tvrdí, že jeho vláda, a teď mluvím o konkrétní exekutivní činnosti vlády, je jedna z nejúspěšnějších, kterou jsme tady kdy měli, a vypočítává k tomu celou řadu věcí, včetně třeba toho, za co, s kým se poslední dva týdny setkal a jednal a tak dále. Jak tahle jeho slova vyhodnotí? Já jsem přesvědčen o tom, že jak první, tak druhá Babišova vláda je nefunkční a nepřispívá k rozvoji naší země. A teď chci korektně říct, že do toho nebudu zapojovat osobu Andreje Babiše a jeho gigantický střet zájmu. První Babišova vláda, která vznikla jenom proto, aby se co nejrychleji dostala k moci, odstavila tu vládu předchozí. Jedinou činnost, kterou dělala, je, že křižovala Českou republiku. V každém kraji naslibovala projekty za miliardy nebo desítky miliard, které se nikdy nemůžou splnit. A jenom vyvolávala v lidech iluze. Myslíte ty spanilé jízdy, které novináři dopočetli na 110 miliard? Stadiony, všechno možné a tak dále. To vůbec nemělo žádnou oporu. A jenom se v lidech vyvolával falešný pocit, že ta vláda pro ně chce něco dělat a přitom to nikdy nesplnila. Druhá Babišova vláda s podporou komunistů je závislá na tom, co si komunisté nadiktují a neřeší klíčové záležitosti. Prostě máme takové problémy v naší společnosti, jako je stárnutí. Kdo se postará o stárnoucí společnost, o seniory? Jaké důchody budou seniori brát? O penzijní reformě hovoříme dlouho, akorát, že vždycky jenom hovoříme. Odložilo se zvýšení platů učitelům, což je podle mého názoru velký problém. Teď se na rok 2009, slíbilo se jim září, teď se přidá od ledna, ale není to těch 15%, co se říká. Ale v rozpočtový výhled na další roky ty platy učitelů znovu nejsou. Neřeší se otázka infrastruktury, jak je možné, že v naší zemi se nestaví silnice tak, jak by se stavět měly. A místo toho si Andrej Babiš vybírá jenom jednotlivé případy, jezdí po zemi a slibuje, nebo po Evropě, a slibuje nesplnitelné věci. Té vládě dobře, jasný pane program. Chápu. Vládu tedy nehodnotíte pozitivně. Konkrétně, pane Okamuro, pokud jsme u těch investic, to znamená investiční činnosti do dopravní infrastruktury a tak dále, vláda přímo chce investovat příští rok 122 miliard korun, což tedy upřímně je ve srovnání předchozími roky rekordní číslo. Na druhou stranu musím říci, že je to pořád méně, než třeba investovala Česká republika, když byl u kormidla ministerstva financí Miroslav Kalousek i Petr Nečas. To je pravda. A když vidím to plnění, jak se jim tedy daří, upřímně řečeno spíše nedaří plnit ten plán investic, považuje těch 122 miliard, které mají být příští rok investovány, za realistické z vašeho pohledu opozičního politika? Tak, bohužel problém Andreje Babiše je ten, že on skutečně obrovské částky naslibuje a pak to není schopen realizovat. Což já zůstanu konkrétně třeba u ministra dopravy, u pana Ťoka, který prostě už je 5 let ministrem, nebo 5. rokem vede ministerstvo dopravy hnutí ANO. A on je téměř 4 roky asi ministrem, předtím byl pan Prachař. A on v podstatě, podívejte se, jak probíhá pomalu rekonstrukce silnic, dálnic, a podívejte se, v jakém stavu jsou i silnice 2., 3. třídy. To znamená, to je nejflagrantnější příklad, aby diváci pochopili, o čem mluvím, jak skutek utek. A teďka, takže to bohužel takhle u něj je. Ale ještě bych chtěl říct, co my můžeme pochválit a co zase vytýkáme této vládě. Mimochodem, to jsou ty důvody, proč náš důvod pro hlasování nedůvěru bylo, že chceme vyměnit ČSSD za program SPD. Za prvé, vláda odmítá pomoc lidem v dluhových pastech. Je to velký problém, je to naše téma SPD. A naopak ještě ten insolvenční zákon, který byl přijat před 3 týdny, pomáhá vymhačům. Druhá věc je, vláda si spolu s dalšími stranami navýšili platy politiků. My to chceme změnit. Další věc je, v rozpočtu na příští rok je zvyšování neadresných dávek. To zvyšují dávky nepřizpůsobivým spoluobčanům. My říkáme ne, musí být zásadně zvýšení adresnosti dávek. My
říkáme například podmínit to pracovní minulostí, podmínit to čistým trestním rejstříkem, že musí být bez neomluvených hodin ve škole ty děti z těch rodin, co už mají školu povinné děti. Aby se ta pomoc dostala, ta sociální pomoc, k potřebným, ale ne k nepřizpůsobivým. My bychom radši za ty peníze navýšili důchody, a to jak invalidní, tak starobní. To znamená, to jsou tak zásadní segmenty lidí. Já jsem se ptal na investice, kde ta vláda chybí. A ta vláda nepracuje dobře v souladu s naším programem. Já mám na vás dvě otázky. Chci se vrátit k těm investicím, to je ta první otázka. Andrej Babiš, nebo respektive vláda, oznámila tady záměr investovat do konce roku 2030, takřka 3,5 bilionu korun a podpořit 17 tisíc projektů. Jestli je to realistické, nebo je to jenom něco, co by zasloužilo výsměch opozice a z té opoziční politiky. A na druhou stranu mám takový dotaz ještě k funkčnosti té vládní koalice a respektive přisvojování si zásluh za jednotlivé činnosti. A mě k téhle té otázce vede taková zajímavá věc. Já jsem tedy na sociální síti Twitter. Já to nemám moc rád, protože 99% těch přispěvatelů mi tam nadává. Ale mě tam zaujala jedna věc minulého týdne. Tweet Aleny, nebo ze včerejška, Aleny Schillerové, která říká, dnes jsem na, tedy ministrině financí za hnutí ANO, dnes jsem na koaliční radě prosadila, aby navýšení rodičovského příspěvku z 220 tisíc korun na 300 tisíc korun bylo provedeno s účinností od 1.1. A o 10 minut později ministrině práce a sociálních věcí Jana Maláčová z ČSSD napsala, dnes se mi podařilo prosadit navýšení rodičovského příspěvku o 80 tisíc korun, tedy ze současných 220 na 300 tisíc korun s platností od 1.1. Ono to vypadá, že dámy seděly na té koaliční radě a psali to z té koaliční rady, protože to fakt bylo o 10 minut později. Co vám k tomu mám říct? Prostě každý úspěch má prostě spoustu otců, tedy v tomto případě matek. No a k neúspěchům se nikdo nehlásí. No a samozřejmě boxu se říkává, vyhrává boxer, prohrává trenér. No tak dalo by se to tak říci, jo. Ale bavíme-li se o těch jaksi úspěších téhleté vlády. Tady padla řeč ohledně exekucí. Máme milion lidí v exekucích. Řeší to někdo? Ano, SPD tady mluví o tom, že by chtěla do vlády, aby to mohla prosazovat. Dobrá, chápu, každý chce své korítko. My jsme navrhli konkrétní novelu exekučního řádu. Exekucí, to ano. My jsme předložili konkrétní návrh, snažíme se ten problém vyřešit. My se snažíme vyřešit zákon o digitální službě. My se snažíme snížit daně pro prvonabyvatele nemovitostí. To jsou prostě věci, které konkrétně ušetří problémy lidí v téhleté zemi. A je třeba je dělat bez ohledu na to, kdo je momentálně u vlády. Prostě musíme se snažit ty problémy řešit. A ten obří suma 3,5 bilionu korun, která má být utrácena do 2030. Problém věci je v tom, že peníze můžete utrácet chytře anebo hloupě. Utratit ohromné množství peněz hloupě umí s odpuštěním každý blbec. Já vím, ale oni říkají 17 tisíc projektů. Řekli to včera, já jsem tedy nepřečet 17 tisíc projektů. Bavme se o tom, co je to za konkrétní projekty. No, já jako takhle, abych nebyl úplně nekonstruktivní, tak já musím říct, já mám třeba radost z toho, že Ministerstvo spravedlnosti s námi spolupracuje na projektu Firma za jeden den. To je prostě věc, která by se měla stát a tímto způsobem my se musíme jíbat, ale ke každému z těch 17 tisíc projektů, to já vám jako nemůžu říct co, ale bohužel prostě narážíme na ten problém, že premiér této země, když se ho zeptáte, co si představuje pod pojmem digitalizace, tak ukáže papírový sešit. A to je prostě věc, kterou musíme změnit. Na druhou stranu, já tady musím něco poznamenat, pane Pexo. Já vím, ukazuje papírový sešit, ale vybudoval jeden z největších průmyslových holdingů téhle země. Zaměstnával 23 tisíc lidí ten holding. To mi přijde objektivně docela dobrý úspěch. Já asi, kdybych měl kontakty na zahraniční obchod, kdybych měl to postavení, které on měl v roce 89, taky bych se snažil. Ale on prostě startoval to dobré podnikání. Takhle, představujete rozdělenou. Popravdě, mě osobně jedno, do čeho si premiér dělá poznámky. Mě zajímá, jak ten stát a státní správa funguje, jestli příznivá k občanům, jestli je rychlá, efektivní a samozřejmě i elektronická. Ale teď k tomu plánu ještě investičnímu. Pánu, a ještě jedna podotázka. Ano? Ten konkrétní výstup z toho je, že na Ministerstvu pro místní rozvoj má vzniknout rada pro veřejné investování nebo tak nějak, což je tedy ten jediný konkrétní jaksi výstup, takže vznikne nějaký podúřad nebo takhle, úřad. Já bych bral tu debatu seriózně vážně, kdyby pan premiér opravdu přišel a řekl, tady před sněmovnou představuju
černé na bílé nebo v elektronické podobě ten investiční konkrétní plán, který mě oponují kraje, ministerstva, jestli to má smysl, má to efektivitu. Nic takového tady nevidím, ani neslyším termín, kdy k tomu dojde. Opravdu to byly sliby za asi zhruba 120 miliard korun. Nicméně ještě teď chci říct jako jednu důležitou věc. My tady třeba jako opozice se snažíme opravdu konstruktivně řešit problémy občanů této země. Příštím zhruba roce má dojít k poměrně výraznému zvýšení cen tepla, které se bude týkat 4,2 milionu obyvatel lidí v této zemi, kteří jsou napojeni na centrální zásobování teplem. Týká se to tady Plzně, všech mnoha dalších z republice. My jsme představili teďka se skupinou dalších poslanců, nejenom opozičních, ale i dalších, že chceme pomoci ten problém zmírnit snížení DPH na teplo z 15 na 10%. Nicméně přineseme to na rozpočtový výbor minulý týden a tam prostě koaliční poslanci tuto důležitou, aby řekl smysluplnou věc, prostě zabíjí jenom proto, že většina poslanců, kteří jsou pod tím podepsáni, jsou opoziční. Prostě to je taky problém, to, aby Andrej Babiš občas uznal, že není genius jenom on, ale že prostě smysluplné a dobré věci přinášejí i lidé z opozice. Dobře, pánové, o zdražování mimo jiné budeme mluvit velkou část posledního bloku a ten přijde po poslední reklamní přestávce. Omlouvám se. Sledujete arénu Jaromíra Soukupa, do které dnes přišli diskutovat Mikuláš Peksa, místopředseda Pirátů, Marián Jurečka, místopředseda KDU ČSL, Martin Baxa, místopředseda ODS a Tomio Okamura, šéfa lídru hnutí SPD. Tak, pánové, další téma, kterému se chci věnovat, aspoň chvilku, ne moc dlouho, jsou média. Dovolte mi krátký úvod. Člověk, který se nikdy nepodívá do novin, je lépe informován než ten, kdo je čte, protože ten, kdo nic neví, je pravděblíže než ten, jehož mysl je naplněna lží a omyly. Řekl před mnoha a mnoha lety třetí prezident Spojených států americký Thomas Jefferson. A podle mého jsou tahle jeho slova v dnešních dnech aktuálnější než kdykoliv dříve. Já chápu, že si média zvykla na svou roli, kdy ovlivňují jednání politiků, kteří se jich bojí a bojí se svého možného negativního obrazu v mainstreamových médiích, která, nebo i v těch jiných samozřejmě, která přes svou moc, mediální moc, tlačí politikům svůj světonázor, ale podle mého to dnes zašlo sakra daleko. A já chápu, že být sedmou velmocí, jak se o médiích říká, je sice prima pocit, jako když vlastníte média, je to docela jako dobrý pocit, ale byl bych rád, kdyby si všichni ti, nebo televizi třeba, kdyby si všichni ti novináři uvědomili, že s mocí přichází i velká zodpovědnost a podle toho se začali chovat. Tak, pánové, já jsem trošku kritický k roli médií v dnešní době a to upřímně řečeno, nemám moc rád, když se média považují sama sebe za takovou nějakou posvátnou krávu a každá kritika je hned útokem na svobodu slova a tak dále. Takhle to podle mého názoru není. A médiím se objektivně v České republice, na rozdíl třeba od Maďarska nebo dalších zemí, nic moc neděje. Nikdo je jaksi neznárodňuje, nikdo je moc zákony nepřiškrcuje. Myslím si, že pro média jsme opravdu svobodná země. Myslíte si, že teď, pane Baxo, myslíte si, že teď probíhá válka médií mezi sebou? Když vidíte Babiš proti Lukačevičovi, Soukup proti Křetínskému a všem ostatním, Bakala versus úplně všichni a tak. Já si myslím, že slovo válka médií asi dobře nepopisuje tu situaci. Pro mě je důležité to, co vy už jste zmiňoval, že v naší zemi panuje svoboda slova a já mám taky x výhrad k tomu, jak některá média informují a jak novináři pracují a tak dále. Ale důležitá je to svoboda slova, aby média mohla svobodně fungovat, aby jim stát nebránil v činnosti, aby nedokázalo k jejich omezování nějakou represivní mocí. A druhou věcí je to, že podle mého názoru je přirozené, když existuje konkurence médií. Já si myslím, že by bylo velice špatné, kdyby tady bylo to, co bylo před rokem 89, že tady byla jen jedna média, státní média, řízená, ovlivňovaná. Je důležitá prostě konkurence médií. A to, že na těch trzích můžou působit různá média, je správné. Co si myslím, že by bylo riziko, možná větší než válka médií, o které vy jste mluvil, by byla situace, kdyby třeba jedna obchodní skupina vlastnila všechna média. Kdyby se to zdánlivě tvářilo jako obchodní společnosti, nefungovalo by to jako opravdová konkurence. Ono to možná tak
Nepřerůstá to spíš válku miliardářů mezi sebou? Dřív to bylo tak, že ta média patřila zahraničním vlastníkům, většinou německým, pokud mluvím o tištěných a tak. Dnes je to v rukou jaksi tuzemských miliardářských skupin. Vnímáte to tak? Já vím, je to provokativní otázka. S vaší odpověď si dovedu představit, ale... No, určitě ne, já vás musím po mojí odpovědi překvapím. Jednak si myslím, že to je spíš určitý módní, je to taková jako módní vlna, že někteří čeští miliardáři mají pocit, že tato investice má návratnost a to si řekněme na rovinu u těch mediálních domů úplně ne. Ne, určitě ale teď, ne, já mě podezřívám, že si to kupují občas jako, víte, jako šperk ke drahému kostýmu. Teď já jenom chci říct jako jednu důležitou věc. Já třeba se snažím být objektivní, já třeba když půjdu k trafice, já si koupím tisk, kterému věřím a mám ho na celý týden a je to váš týden. Wow, pane Jurečko. Ano, náš časopis Týden je náš. Já na redakční porady... Jsem vás úplně překvapil. ...porady nechodím a přiznávám se, že trošku trnu v pondělí ráno vždycky, kdo mi bude nadávat, co tam kluci napsali, ale držím. Já si myslím, že dneska mají lidé obrovskou výhodu, kromě toho, co si čtou v médiích nebo co sledují na obrazovkách, že díky sociálním sítím si mohou třeba ty věci ověřit u zdrojů u těch lidí, pokud chtějí. A to je věc, která tady před 10 lety nebyla a myslím si, že kdo dneska chce kriticky myslet a konfrontovat některé věci s realitou a s pravdou, tak tu možnost má daleko víc než v minulosti. Pane Pexo, jak hodnotíte nezávislost médií v České republice? Obecná otázka. Myslíte si, že tady jim někdo brání, že máme ohroženou svobodu slova? A navážu tedy na pana Jurečku. Pokud vy byste šel do trafiky jako pan Jurečka a koupil si z vašeho pohledu opravdu nezávislé noviny, které by to byly? Protože pan Jurečka už to řekl. Nebo časopis. Pane Soukupu Klamu, já jsem v trafice nějakých, no hodně, drahně let nebyl a pokud jsem tam byl, tak protože jsem chtěl něco vsadit, já jsem si tam už hodně dlouho žádný papírový tisk nekoupil. Ale, no a kdybyste tedy vzal tu internetovou verzi tištěných novin, kteří my si old school kupujeme v trafice, která by vám to byla. Vám samozřejmě v žádném případě nechci zakazovat. Každopádně já to dělám spíše tím způsobem, že hledám na internetu a nehledám typicky ty česká média, ale hledám ty zahraniční, protože bohužel musím konstatovat, že tam vidím daleko vyšší míru, řekněme, objektivity a snahy ověřovat ty informace, než v mnohých českých médiích. A já bych si strašně moc přál, aby ta pluralita, která tady panuje, aby přinutila ty média se snažit a aby skutečně dosahovaly těch výkonů, jaké jsou běžné v zahraničí. A rozhodně si myslím, že je dobré. Ekonomická situace všech médií není dobrá. Já tomu jako naprosto ta doba, rozumím. Jak a si nějakým ziskům velkých médií nepřeje. Rozhodně jako chápu, že to máte obtížné, ale zase na druhé straně jsem rád, že tam prostě ta zdravá soutěž je a že rozhodně mají šanci vyrůst ty nové nezávislé projekty. Já jsem teďka registroval několik vlastně nových deníků, které vznikly tím způsobem, já jsem nechtěl dělat product placement, ale... Ne, chci mluvit otevřeně, ježišmarja, jestli chcete pochválit konkurenční televizi, klidně můžete, já si na tohle fakt nehraju. Tohle je úplně svobodná diskuze. Já si myslím, že je prostě dobře, že takovéhle projekty vznikají, byť to mnohdy vznikne kvůli tomu, že prostě v nějakém tom velkém mediálním domě je skupina novinářů třeba už nespokojená s tím, jakým způsobem na ně byl vyvíjen nátlak. To se děje, založí si vlastní projekt, jedou po vlastní ose. Pravda, že ten deník N je velký vzniká, projekt posledních týdnů, ano. Vzniká prostě, ano, přesně tak, ten deník N, to je ukázka toho, jak by to mělo fungovat. Takže potřebujeme tady větší konkurenci, potřebujeme tady větší pluralitu a já si myslím, že je to dobré, že se tady tyhle ty projekty objevují. Pane Okamuro, já jsem viděl průzkum agentury Stemark. Dobře, díval jsem se trošku na ty střeva, na tu metodiku, byla trošku zvláštní, ale upřímně, vyšlo z něj, že lidé v té mediální gramotnosti moc zdatní nejsou, že se většinou nezajímají o to, kdo vlastní média, neověřují si informace a podobně. V té mediální gramotnosti příliš neuspěli. Myslíte si, že je to možné změnit? A stejná otázka, kdyby jste šel do trafiky, anebo tedy stahoval si třeba aplikaci internetovou aplikaci tištěného listu, které byste považoval vy za nezávislý? Nezávislý. Tak já si... Jaká média mají být? Tak zaprvé jednou větou bych tady zaglosoval tady kolegu z ODS. Víte, svoboda slova není svoboda lhát. Jo? A to je velký rozdíl. Druhá věc je ta, že já teda musím říct, že srovnám například Českou televizi a Televizi Barrandov. Představa vyváženosti České televize je ta, že mě Václav Moravec už 4 roky nepozval do svého pořadu, zatímco jsou tam neustále předsedové jiných parlamentních stran. Nikdo je nepotrestá,
Naši voliči, přes půl milionu našich voličů, to platí jak ovce tu Českou televizi a dělají si úplně, co chtějí, proti zákoně. Protože zákon jasně říká, že Česká televize má mít vyvážené vysílání. To slovo vyvážené důležité a vyvážené prostě není. Oproti tomu televize Barrandov, tu já skutečně považuji za vyvážené médium. Vy vidíte, že jsme tady pozvaní všichni. Jsme tady pozvaní všichni opakovaně jsou tady pozvaní zástupci všech parlamentních stran. To si myslím, že je férový přístup. A srovnejte to právě třeba s otázkami Václava Moravce, jaký je to podvodný pořad a manipulativní pořad. Protože zve jenom vybrané, s kterými názorově souhlasí. A co se týče těch médií, jak dosáhnout toho? A právě ty média... Považujete za nezávislá v České republice. A já odpovím na vaši otázku. A ty média zneužívají toho, to jsou ty Seznam zprávy, Lidové noviny a tak dále, že vlastně lidé mají tolik práce, jako, že vlastně jsou tak zahlceni svými problémy, svými životy, že nedokáží logicky už úplně rozlišit, kde je pravda a lež. Proto vlastně sunou do těch lidí tyhle ty manipulativní lži v čele s Českou televizí a Českým rozhlasem a zneužívají toho, že lidé nemají časy najít nějaké alternativní zdroje. A tím řešením je po vzoru Velké Británie, a to navrhujeme SPD, například Velké Británie, kde jsou prostě v demokratických zemí malé orgány, které za soudem prokázané lži dávají likvidační pokuty. Proto tam také skončily ty velké bulvární deníky. Já na tomhle se, pane Okamuro, úplně my už jsme se o tom trošku chytili v duelu. A já nějaký ty rady a takovýhle věci moc jako nemusím, ale je to váš názor. No záleží, pojďme, jak je to strukturovaný, jasně. Jo? Ale na to tady není prostor, aby jsme o tom příliš diskutovali. Jenom já jsem do vás trošku lípnul. Pojďme ke zdražování a k životní úrovni. Ale samozřejmě, jestli při první otázce na zdražování mi řeknete větu, já bych se chtěl ještě vyjádřit k tomu, co bylo řečeno, tak já vám teda bránit nebudu, ale přesto. Ta první otázka je jednoduchá. Máme se líp, jak nám sliboval Andrej Babiš, protože to zdražování tedy přijde, bude se zdražovat elektřina, bude se zdražovat teplo, benzín, pokud vím, bude stát 36 korun, co jsem teď dneska četl, kdy se odhaduje, zemědělci říkají, že se zdraží zelenina právě s ohledem na sucho a tak dále a tak dále. Prostě od 1. ledna přijde vlna zdražování, to je pravda. Já myslím, že jdou proti sobě dvě věci. První věc je ta, že česká ekonomika historicky šlape. Ten ekonomický růst je obrovský. Já jsem velice rád a ODS vždycky to prosazovala, že se to konečně začíná projevovat i v platech lidí. Že konečně jsou zejména zahraniční firmy nuceny zvyšovat platy, protože ty zisky jsou opravdu veliké a platy zisky společnosti dramaticky rostou a mají růst platy. Já jsem ale přesvědčen o tom, že vláda Andreje Babiše na to nereaguje dobře. Vytváří rozpočty, které mají obrovský deficit v době, kdy jsou vysoké daňové výnosy, nepřipravuje se na horší časy, které můžou přijít. A pokud Andrej Babiš tvrdí, že všechno zařídí, tak vy jste, pane Soukupe, teďko vyjmenoval, co se vlastně všechno neděje. Pokud poslanci hnutí ANO blokují v poslanecké sněmovně zákony, které mají zabránit tomu, aby se zdražovalo třeba teplo v teplárnách, no tak já se ptám, to je to, jak zařídí Andrej Babiš manažerský řízení státu. Podle mého názoru ne. Dobře, pravděpodobně to velice pocítíme. Tak odpůrce administrativních zásahů do ekonomiky, takže vaše stanovisko je předvídatelné, bych tak řekl. No, na druhou stranu, pane Jurečko, hovoříme o tom, nebo naznačujeme, že se líp nemáme, protože to zdražování přijde. Ale na Black Friday, což byl minulý pátek. To dobrý podvod. No dobře, ale v e-shopech nechali Češi 4,2 miliardy korun za jeden den. To je o více než 20% více než v předchozích letech. Očekávané útraty na Vánoce budou taky rekordní. To tedy nesvědčí o tom, že bychom se měli špatně. To asi nesvědčí. Přiznám se, že mě to nechává chladným, jako nějaké Black Friday a podobně. Neřeším. Je to takový indikátor toho, že lidé jsou ochotni nakupovat, že se nebojí, že nespoří, tedy, že se nebojí jasně, té vlny, jasně, že jsou ochotni tomu, nakupovat. Já tomu rozumím, ale teď jakoby pojďme k té politice vládní. Já třeba tam vidím to, že ta vládní politika neumí dobře cílit. Na opravdu poctivé lidi, pracující lidi, ty středně a nízkopříjmové. A my jsme třeba představili i teďka v rámci toho daňového balíčku návrh, který zvyšuje ty slevy na ty děti. A zároveň odstropovat ten daňový bonus a tím vlastně říkáme, nikoliv jak tady paní dvě ministryně se předháněly, o kolik se zvýší rodičovský příspěvek. Dobře, je to třeba cesta sociálních demokratů, ale my říkáme, my ty peníze nechceme vybírat, přerozdělovat, kontrolovat a vytvářet nároky vyšší nákladů na ten stát. My chceme ty peníze ponechat přímo v těch rodinách. A mně je fakt srdečně jedno,
jestli ten poctivě pracující rodič, legálně pracující, jestli má dvě děti, nebo jich má pět nebo šest, pokud prostě legálně pracuje, tak ten stát, ať ho přes ty slevy a přes ty bonusy, které my jako KDU ČSL navrhujeme, touto formou podpoří. Mně to přijde smysluplné a nechápu prostě, proč Andrej Babiš a jeho hnutí ANO jde tady touto cestou toho, že přivýbíráme, přerozdělujeme, zvyšujeme náklady na tu státní správu. To je rozhodně neefektivní. A není to motivační. Hlavně my tady mluvíme o problémových regionech, o tom, aby ti lidi poctivě legálně pracovali. A toto je nástroj, který my navrhujeme. Ale bohužel jako na něho současná koalice neslyší. No jo, ale ono to u těch politiků tak prostě bývá. Vždycky se říká, co by se mělo udělat, v různých vládních prohlášeních a tak už byla za jaksi mojí politickou paměť a vaši politickou kariéru celá řada, upřímně řečeno, vždycky kontrola toho, co se skutečně udělalo, bývá trošku problematická. Pane Pekso, na vás, vy jste mluvil o té moderní době. Já jsem to tady ukazoval vašemu kolegovi Ferjenčíkovi, ten graf. Cen za mobilní volání a cen za mobilní data, která opravdu jsou dramatická, protože my jsme třetí nebo čtvrtá nejdražší země v Evropské unii. No, tak jak teda máme postupovat k té digitalizaci, když jsme čtvrtý nejdražší? A to těch států je 27. To si myslím, že jste paradoxně ukazoval spíš mě, protože my jsme oba Mikulášové a bylo to pravděpodobně minulý týden. No jo, a vidíte, ale problém se stejně nevyřešil. V podstatě, no obávám se, že ukázáním jednoho grafu se asi nevyřeší. Ten problém je prostě v tom, že tady se hezky mluvilo o společném digitálním trhu v Evropské unii. O tom hezky mluvila Evropská komise. No ale ono ten reálný skutek trošičku utek, jo, protože kdybychom měli společný digitální trh, tak jsou prostě ty ceny dat v podstatě všude stejné, protože se tržně vyrovnají, jo. Máte pravdu, bylo to vám. Myslím, že to bylo kolegovi Ferjenčíkovi, ale bylo to vám. Ta klíčová otázka je, máme já možnost si vlastně koupit třeba tarif od německého operátora a používat ho tady dlouhodobě v České republice, no nemám. Jo, já bych si ho koupil a ty data bych prostě kupoval za německý ceny a smůla. Jo? To je docela dobrý nápad. Bohužel tohle to nefunguje. A tohle to je jedna věc, myslím, která lidi trápí. Tohle není chyba v podstatě české vlády, upřímně řečeno. Myslím si, že tohle je v první řadě chyba Evropské komise, že tenhle ten problém měla vyřešit. Ano. To je váš názor. Další problém, který tady lidi trápí, je vodné a stočné. Ty ceny stoupají. A já vám dám takovou hádanku. Víte, kde je úplně nejdražší vodné a stočné v České republice? V kraji, v kterém kraji? Přiznám se, že nevím. Je to v Ústeckém kraji, což je taková zajímavá paralela, protože ten z hlediska příjmu obyvatel je vůbec nejchudší a je tam nejdražší vodné a stočné. Myslíte, proč to tak je? Obávám se, že to je prostě tím, jakým způsobem jsou vlastně ti dodavatelé nebo ti, kdo je tam vlastně nejvíce lidí v exekuci, je tam tedy nadprůměrná nezaměstnanost. Ano, pořád nízká, ale nadprůměrná. To je právě tím, jakým způsobem je vlastně ta dodávka té vody kontrolovaná, protože to rozvody vody, respektive jaksi dodávky vody, jsou v podstatě infrastrukturní záležitost. Na to je z principu vlastně toho, kdo to dodává, monopol. No a ve chvíli, kdy se to tady zprivatizovalo a teďka existují různí držitelé těch monopolů, tak samozřejmě oni můžou využívat té své pozice a samozřejmě se obohacují na těch. To ale není problém Ústeckého. No, není to jenom problém Ústeckého, ale ten princip, který je prostě špatný v podstatě všude. Vodného, infrastruktury, která se prostě prodala a teď se obce snaží nějakým způsobem. Bohužel se to zprivatizovalo a je těžké s těmi dodavateli vody. 95% té infrastruktury je v rukou města a obcí. To není a oni to pronajímají na 5 až 10 let tomu, přesně, kdo jim přesně zařizuje to správcování té sítě. Takže prosím pěkně, použijeme opravdu fakta. No, jenom krátký příklad od nás. No. Vlastně, u nás se v 90. letech ta vodárenská, ty trubky se pronajaly velké nadnárodní společnosti. Já, když jsem byl primátorem, tak my jsme se rozhodli si ty trubky vzít zpátky, takže jsme se s tou společností vyrovnali. Dneska je vodárna 100% městská. U nás jsou ceny vodného a stočného, řekněme, a jak průměrné, to plánujete v Plzni s tou teplárnou? Ale je to důležité, to jenom dořeknu, je to důležité z toho důvodu, že my jsme zase za velké evropské dotace, zdůrazňuji evropské dotace, v řádu několika miliard korun prostě kompletně ty vodovody a kanalizace opravili. Takže ono někdy, to není, pane Pekso, v tom, že by to bylo privatizované. To je prostě v tom, že chcete-li udržovat ty vodovody a kanalizace v dobrém stavu, musíte do nich hodně investovat. A pak záleží na tom, jak vyrovnáte ty investice s tím, jak... Strašně má nás tlačí čas, ale ten problém, který pan Peksa zmínil, to znamená
to, že města se snaží odkoupit zpátky svoji jaksi vodovodní a odpadovou infrastrukturu. Ten tady je, to se netvařme, že neexistuje. To bych chtěl říct, že ten tady je. Ale já opravdu zatím si stojím, ty fakta znám, že z těch 90% je ve vlastnictví obcí a měst. Ano, máte pravdu. Severní Moravy, Moravskoslezský kraj, velká část tam je opravdu prodaná. U těch větších měst to vypadá trošku jinak, ale máte pravdu, že... Je to dlouhodobý pronájem třeba. Ale to vlastně u těch větších měst to vypadá ale trošičku jinak. Pane Okamuro, stejné téma pro vás a prosím opravdu krátce, velmi nás tlačí čas. No tak, já jenom, že tady pan Peksa z Pirátu skutečně zná fakta, protože tu vodu v Ústeckém kraji vlastní Severočeská vodárenská, což je koncesium 458 obcí. Jo, takže nikoliv jde privatizace. Takže vy jste nejdřív zjistěte fakta a pak za Piráty, prosím vás, říkejte. Jo, jako to znamená, já jsem chtěl jenom říct, není to tak úplně, ale není to úplně tak, jak říkáte, ale problematika je tam nejvyšší. Ale problematika je skutečně ta, že tady došlo, ovšem tady teda nestačím zírat, co říkal pan Baxa z ODS, že hlavně za vedení měst ODS, ČSSD, potažmo KDU, ČSL se privatizovala vodovodní síť do různých nadnárodních konzorcí. Vezměte město Praha, tak tady nekruťte jako hlavou, když je to typicky Praha. Jako jo. A je to skutečně předraženo, takže z tohoto pohledu udělat důslednou deprivatizaci, potom ty audity těch vodárenských společností, za jakým, protože stejná čistička odpadních vod, i stejná čistička se dá koupit za 10 milionů, řeknu, ale i za 20-30 milionů. A tady jsou často ty vyšší náklady, které je potřeba velmi dobře zaudikovat, aby ta voda nebyla drahá. Omlouvám se, musím vás přerušit. Náš čas vypršel. Abych byl rád jenom, když jsme skončili, že ta situace s tím vodným stočím není úplně ideální. To bych Není, samozřejmě ne. Kdyby jsme takhle s tím skončili, no dobře. Každopádně velmi vám děkuji za vaši energii, za účast ve studiu, za to, že jste tady se mnou s našimi diváky v televizním studiu a samozřejmě s diváky u televizních obrazovek vydrželi až do pozdních nočních hodin. A jmenovitě děkuji Mikuláši Peksovi z Pirát, místopředsedovi Pirát, Marianu Jurečkovi, místopředsedu KDU, Martinu Baxovi, místopředsedovi ODS a Tomio Okamurovi. Tak, ale samozřejmě teďkon té děkovačce musím poděkovat i vám a tradičně bych poprosil o zelenou červenou, jestli se vám debata obecně prostě líbila. Některým ne, většině ano, pánové, myslím, že jste uspěli. Tak a samozřejmě se těším zase příští úterý v aréně Jaromíra Soukupa na vás, vážení televizní diváci.